poslednom súboji zo skupiny A sa v boji o postup do semifinále stretli tri výnimočné hudobné skupiny. Šance já nevím, no. Tak máme asi tak 33,3%. Jako periodický, jo. Krásno. A jsme teda zvědaví, čeká nás zadání, tak v čem to bude. Takže doufám, že to bude v našich silách. To bereme tak po rapersku, my tomu chceme tady dát dneska pořádně na prdel. Jabka, Segment a Uncles and Papas dostali za úkol připravit si vlastní verzi písničky Bad Romance od Lady Gaga. A jak uvidíte, každá skupina se této výzvy chopila úplně jinak. Yo, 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 hip hop, yo, hip hop, hip hop, check, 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 yo, yo, ja, aha, yo. Přece ví, že jsme ti nejdrsnější, všetci preca vedia, že máme skills. Všichni přece ví, že jsme to dali nejlíp, všetci preca vedia, že toto jsme my. Všichni přece ví, že vždycky dáme mejdan, všetci to vedia, ví to aj pan Dejdar. Všichni přece ví, jak je groove naše groove, všichni přece ví, Lady Gaga. Všichni přece ví, jak byl jsem papas in the TV, Prima TV, Prima TV, yo. Všichni přece ví, jak byl jsem papas in the TV, Prima TV, Prima TV, yo. Oh, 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 oh. And calling up every man's ear, yeah. Oh, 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 oh. Super, úplně skvělý jsou, skvělý. Skupina Segment prekvapila v prvom castingovom kole. Podarí sa im naplniť očakávania po roty? Uděláme ten refrén. And it's free, I want your love. Love, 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 I want your love. I want to travel to town in your hands. I want your letters down, a kiss in the sand. I want your love. Love, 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 I want your love. I want your love it and I want your revenge. You and me got in a bad romance. I want your love. Každá holka týhle země. Fakt, jste neuvěřitelný. Děkujeme vám. A možná i nějaký kluci. Líbí, super, super. Do toho zapadne tu choreografii, se mi hrozně líbí. Bylo fajn. Je to takový i vtipný, je to fakt super. Dobrý. Jabka vsadila v divadle na humor. Nebude pro ně Lady Gaga příliš velké sousto. Prostě jako něco špatné román, zlej románek prostě. Podšívka, románek podšívka. Počkej, už to mám, dívej, hele, takhle, no, tak to nahraju to, jo. Rara, rara, Roma, Roma má gaga, ulala, kde seš, Romane? Roman měl peníze a Roman byl fajn. Roman byl král a každý ho znal, Roman byl fajn. Oh, fajn, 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 Roman byl fajn.
Roman měl úspěch a Roman měl klid. Romana znal všechen vespolný lid. Roman byl šik, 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 Roman byl šik. Ona tě miluje a ty to nevíš, Romane, jak tohle dopadne. Gaga se maluje, obličej mění, to všechno pro tebe, Romane. Zas je tu zlej Roman. A o něm náš Roman. A dá, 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 dá. Roma, Roma má gaga, ulala. Kde seš, Romane? Dobrý, já jsem se skvěle bavil, bylo to vtipný, dobrý. Tady tihle mě třeba pobavili, ale tady byste byli podle mě teda lepší a měli byste, jako, spíš vás si dovedu představit na nějaké větší show, tohle spíš taková jako sranda.